očekávání v letošním roce u vás ve firmě? Je opravdu nutné se obávat, nebo to vidíme až moc černě? Tak z mého pohledu je důležitý šířit pozitivní náladu, takže myslím si, že obávat se není čeho, že štěstí přeje připraveným a ten, kdo potáhne inovaci, ten, kdo bude uvádět inovaci a nezapomene na slušné vztahy mezi dodavatelsko-odběratelským řetězcem, tak ten se bát nemusí. Každá společnost si stanovuje na rok, po případě delší horizont, nějakou prioritu. Jaká je ta vaše? Tak naše priorita je přinášet ty inovace. My jsme technologická firma, proto inovace je naším hlavním tématem a letos se chystáme instalovat u našich zákazníků revoluční řešení, hlavně v oblasti nových způsobů nákupů a způsobů platby. Jedno z těch možných řešení je systém pro samoobslužné skenování, samoobslužné placení, jinými slovy, lojalitní zákazník dostane vlastní pokladnu, vlastní skener, projde si obchod, sám si naskenuje, sám si zaplatí a opustí, aniž by se ho někdo v tom obchodě všimnul. Ale co je potřeba říct, že obchodník o tom svým zákazníkovi moc dobře ví a moc dobře ví, kam vede jeho cesta napříč obchodem. To jste zmínil jednu z novinek. Myslím si, že bude cílená hlavně na ty silné partnery. Je něco i pro ty, kteří se pohybují na tom druhém, na té druhé straně, nejsou tak, dejme tomu, finančně zajištění? Definitivně ano. My, jelikož jsme mezinárodní firma, tak primárně spolupracujeme s velkými obchodními řetězci zahraničními, ale domácí tradiční maloobchod je naší hlavní strategií nějakým způsobem oslovit. Víme, že to nákladové očekávání u tohoto segmentu je značné a proto jsme připravili i levnější parametrizovatelné řešení. Dokážeme nabídnout zajímavý outsourcing koncept, to znamená rozložené platby na delší dobu a současně oni by se měli nějakým způsobem diverzifikovat od těch velikých. Mají jedinou nebo mají velikou výhodu v tom, že jsou nezávislí na svých matkách, umí dělat to rozhodnutí sami a tou diverzifikací může být třeba nějaký lojalitní klub, lepší práce s těma zákaznickýma datama, možná lepší plánování forecastů, předpovědi, poptávky a tak dále. Na všechno toto máme řešení a jsme schopni ty jednání okamžitě začít. Je pro vás důležité, aby ten klient věděl a měl přesně stanovenou strategii a cíl, abyste mu mohli právě to udělat na míru? Je to pro nás důležité, vždycky to je jednodušší, když ten zákazník ví, co chce. Na druhé straně Wincor Nixdorf je také poradenská konzultační firma, to znamená, my jsme u toho základního schopní s tím zákazníkem ty cíle natvořit a najít tu cestu, jak ty cíle naplnit. To znamená, vždycky je důležité vědět, co ten zákazník chce a kam směřuje. Pokud toto ví, tak ten náš tým a naše řešení mu v tom můžou pomoct. Nicméně lze vysledovat nějaký směr, kam se bude ta vaše oblast pro obchod ubírat dál. Můžete nastínit? Tak naše oblast se určitě bude neustále otáčet okolo automatizace obchodních procesů, automatizace nákupního procesu, to znamená od toho dnešního standardního pojetí checkoutu, standardní obsluhovaná pokladna. Ten směr jde daleko víc do jiných scénářů. Na českém trhu už v podstatě 5 řetězců implementovalo samoobslužné pokladny pro malé nákupy do 15 položek. Jedno z těch dalších řešení jsem zmínil, a to je v podstatě ta samoskenovací záležitost, kdy ten zákazník nakupuje velký objem zboží, velký košík, a je to rychlejší a má komfortnější pocit. Pak jsou scénáře pro menší obchody, pro takové ty svatšináře, kdy ten zákazník nakupuje na jiném samoobslužném zařízení, než je dneska tradiční. A vedle toho jednou z těch zásadních inovací je i urychlení procesu odbavení zákazníka u pokladny. A jako jedno z možných řešení je třeba contactless řešení nebo NFC platba. Bylo to prezentováno i zde na Retail Summitu. Jedna otázka, tak říkajíc na tělo, nevím, jestli se mi z ní nevykroutíte, spolupracuje se vám líp s těmi velkými obchodními řetězci nebo právě s nezávislými obchodníky? Tak Wincor Nixdorf dlouhodobě pracuje hlavně se zahraničními řetězci
a spolupracuje se s nimi dobře. A ta úroveň toho rozhodnutí je zpravidla mnohdy posunutá na úroveň té mezinárodní matky. A právě to je důvod, proč se nám dobře pracuje s českými malobchodníky, protože to rozhodnutí o tom, jaký technologický prvek si vyberu, se odehrává tady v České republice a mnohdy ten prodejní cyklus je výrazně kratší. Takže se nám dobře spolupracuje s oběmi a oddělit to asi od sebe nejde.